Tak, tady pár roztomilých zprávyček. Zloděj se dokonale znemožnil, policisté se mohli potrhat smíchy, to se prosím vám stalo v Finsku, on chtěl vykrást auto, hodil cihlu do auta, ta cihla se odrazila, srazila jeho. Což je skutečně pro policajty radostný zážitek, chápu. Tady už jsme v Česku. Anketu o nejabsurdnější poplatek vyhrála platba za elektronický výpis z účtu. Což je skutečně pozoruhodný, víte sami, že do banky, když přijdete, hned jste penalizovaný za to, že jste vůbec přišli, že obtěžujete. Máte si všechno vyřídit sami doma, telefonem, počítačem a podobně. A tenhle ten výpis, což udělá ten stroj sám, který stejně tam je uložený, tak za to, že se u nás platí, je opravdu pozoruhodný. Faninky 50 odstínů šílí, tedy myslí se 50 odstínů šedi. A tohle je podle nich pravý Christian Grey. Prostě plno žen si myslí, že tohle je skutečně hlavní hrdina toho sfilmovaného příběhu knížky, což je z hlediska toho muže nebývalý životní štěstí. Tahle paní z Kolumbie z Bogoty uspěla a může se jmenovat ABCDFGHIJKLMNOPQRSTUVXYZ, k čemu jí srdečně gratuluju. A hlavně bych se nedas nikdy potkal, hlavně kvůli představování. Tohle je náš folklor, není to soutěž v rychlosti, řekl Ovčáček k Peroutkovi, on hledá ten článek, co ocitoval prezident. Už je to asi měsíc, zatím přečetl 10 článků a říká, není to soutěž v rychlosti. Pan Ovčáček, to je český folklor. A hotely přicházejí o miliony, kradou se ručníky i kančí hlavy. Lidi prej kradou tyhle věci, protože si tím kompenzují buď cenu hotelu, která se jim zdá nepřiměřená, anebo prostě proto, že to chtějí. Já teda se sám přiznám, já jsem tam kdysi kradl ty mejdla a šampóny, ale teď už to pár let nedělám. Mám toho plnou koupelnu. Tak, to by bylo všechno.